Pan Odvárka je tady, jasně ho vidím. Ve výborné kondici, formě. Tak, teď se podíváme tady na tohle. Utopeného kocoura nechali spopelnit. Za pár dnů se nevzrušeně vrátil domů živý. Ale někdo možná přišel o kočičku, no nevím. Tohle to se mi líbí od Marka. Sousedské soužití v bytovkách je hrozné. Onehdá na mě ve 3 ráno zvonil soused. Já jsem se tak lekl, až mi vypadla vrtačka z ruky. Boženka tady píše, za korunu jsem dřív koupila 10 deka gota, 2 rohlíky a kofolo, ještě mi 20 haléřů zbylo. A na to jí odpovídá, no jo, to ještě v obchodech nebyly kamery. Taky dobrý. Přijdeš nebo mám jít spát, ptá se dáma asi. Přijdu, až mi řekneš, kde je Monika, teda ptá, odpovídá dáma. Monika je holka, co přijde, když nepřijdeš ty. Tak to by bylo všechno.